ale za to jedna mladá půvabná slečna jménem Olivie. Olivie má něco moc cenného, vlastní dušičku. Ale Olivie si nemyslí, že její duše byla něco zvlášť cenného a vzácného. A o tu její dušičku se bude dnes snažit obrat jedna bytost. No a my toho všeho budeme účastní. Bude to taková soutěž, kdo z koho. A vy, publikum, vy děti, budete moct naší slečně Olivii radit. A k tomu všemu nám bude pomáhat také moje kolegyně, opička Julča. Nezdar lidi, jak se máte? Tak, určitě teď se máme super, ale pozor, právě teď vám prozradím, jakým způsobem budete moct Olivii pomoci. Tady Julča má všelijaká mávátka a ty vždycky, když zvedne, tak vám dají pokyn, jak máte pozbuzovat Olivii. Jasán? Třeba vyzkoušíme si to. Zvedni třeba, Julčo, zvedni třeba první mávátko a vy zakřičíte uj, a nebo naopak do toho. Takhle přesně si to představujeme. Olivii musíme prosím pomoct, protože to nebude jednoduché. A právě teď nastává čas, aby jsme vám Olivii představili. Prosím, přivítejte slečnu Olivii. Nadešel čas také představit mistra všech triků. Je to sám vrchní popelník, jinak se mu říká také Satan, nebo ďábel, nebo pokušitel. Jsem velký jako Satan a starám se, aby se ve světě dělo to nejlepší. Jsem v tom dobrý. Dneska mám za úkol dostat od té holky její duši. Myslím si, že ji mám pevně v rukou, ale do večera bude moje. Prozradím tím sice svoje oblíbené triky, ale doufám, že vy je zapomenete dřív, než se pokusím získat i vaši dušinku. Tak se podívám na naši soutěžící. Jsem zvědavý. Ahoj, jak se máš? Dobře, díky za optání, ďáble. Vypadáš dneska moc dobře. To je nový účes? Ano. Nový náušnice, že? Ano. Pěkný. Jo, a máš tu dneska svou duši? Jasně, proč? Mohl bych ti podržet. Hele, dá mi tady do kapsy. Tam bude pěkně v teplíčku a bezpečí. Ne, já si ji podržím sama. Dobrá. Chci ti dát nabídku. Nabízím ti... Třeba ti nabídnu cigaretky a nějaký drogy. Kvalitní marihuanu. Když si zakouříš, budeš se cítit pak skvěle. Ode dneška až do smrti. No tak, vyměň za to svou duši, dělej. V naší třídě už to někteří zkusili, ale já ne. No vidíš, mám všelijaký drogy, stačí si vybrat. Dej si jointa, budeš fakt cool. Ale musíš se rozhodnout. Dej mi duši a já ti dám drogy a cigára. Nic pro tebe. Ale mám něco, co si určitě nenecháš ujít. Dám ti novej namakaný počítač se super rychlým internetem a přístup na všechny stránky. Dokonce i ty hambatlíc, prostý, erotický. A co? Nechceš vyměnit duši za skvělý svět internetu? To by byla zábava, ale ne, radši ne, to za to
nestojí. Máš ráda počítačové hry? Jasně, no a co? Dám ti permanentku na 10 let do počítačové herny. To je nabídka, co? Cena je zanedbatelná. Tvoje dušička. No ušetřila bych několik tisíc, ale ne, radši ne. Miláčku, pověz mi, máš nějaký kamarády? Jasně, spoustu. No, vlastně ne. Doopravdických kámošů moc nemám. Tak moc jich nemáš. Ale víš co? Dej mi svou duši a já ti z těchto lidí udělám nejvěrnější přátelé. Tihle lidé s tebou budou pořád, udělají pro tebe všechno, budou tvými služebníky. Kamkoliv půjdeš, budou tě chránit. Budou ti snášet modré z nebe, jen jestli mi dáš duši, pak budou tvoji. Dohodneme se. Dělej, vyměň duši za tyhle kamarádičky. Dej mi, dělej, tady jsem. Já fakt nemám moc přátel a tihle kamarádi vypadají hodní a sympatičtí, ale ach jo, já nevím, ale myslím, že není dobré zřít se své duše za kamarády. A kdo ví, jestli by jejich přátelství bylo upřímné? Ne, radši ne. Dobře, uvidíme. To je vončo, to je přesně ono, to je super nabídka. Poslouchej, nabízím ti peníze. Bohatství, o jakým se ti nesnilo. Budeš mít všechno, co si přeješ a bez práce, Člověče, budeš ta nejbohatší a nejkrásnější holka. Víš, co pro tebe udělám? Udělám z tebe hvězdu, superstar celého světa. Představ si, budeš mít nejlepší a největší dům, třeba v Beverly Hills s velikánským bazénem. Dávej pozor, neposlouchej tyhle děti, jsou to jen děti s klobou. Jejich hloupé svědomí napovídá. Neposlouchej jaký smolaře, poslouchej mě, drahoušku. Dám ti penízky a k tomu šperky, diamanty a drahokamy jen když mi dáš kousíček své duše. Jenom kousíček. Ano, pojď za mnou, puso. Je to jednoduché. Dám ti cestu kolem světa, nebo cokoliv budeš chtít, protože ty se mi líbíš. Cokoliv, jen za kousíček své duše. Prosím. Je to možný? Za kousíček mojí duše, pane satane? To by snad šlo, ale... Jaký pak ale? Dám ti všechno, co chceš. Jen mi dej duši. Ne, jdu od toho. Poslechnu tyto lidi a budu žít bez těchto vymožeností, ale sama sebou se svou duší. Věřím, že třeba v životě potkám dobré přátele. Budu mít dostatek všeho, abych žila spokojeně. A i kdyby ji neměla brát s bazénem, budu mít pořád svou duši. A s ní pak přijdu do nebe. Za Bohem.